Zdravím vás z redakce magazínu Patriot, kde pro vás natáčíme podcast Počuní. Já jsem Jarek Baďura, šéfredaktor Patriotu a mým dnešním hostem je ředitel Janáčkovy filharmonie Ostrava, Jan Žemla. Dobrý den. Dobrý den. Filharmonie v příštím roce oslaví 70. a pokud vím, tak vlastně v žádném svém období nehrála v vyhovujících akustických prostorách. Je to pravda? Obojí je vlastně pravda, no. 70 let opravdu budeme mít, takže to je nespochybnitelný fakt. A nevyhovující prostory, to je bohužel problém, řekl bych, celé České republiky a Ostravy tím pádem taky. Takže ano, ve chvíli, kdy chceme slyšet náš orchestr v plné kráse, nebo naši posluchači, když ho chcou slyšet, tak musí vyjet prostě za hranice, no. Když jsem se byl nedávno podívat na koncert Filharmoniku v Katovicích, tak tam po posledním tónu lidé vstávali, hlasitě křičeli bravo, ten koncert byl vynikající. Když to zní v Katovicích tak dobře, proč to nezní tak gongu? Gong od začátku jaksi nebyl připraven na akustické produkce. Ve chvíli, kdy tam hrajeme my, tak musíme pracovat se zvukem elektronicky. Kdežto ty Katovice jsou primárně koncertním sálem, to funguje vlastně jako takový, jako jakási taková velká ozvučnice bez nutnosti jakékoliv amplifikace a musí fungovat tak dokonale, abyste slyšeli každý detail, aby vlastně ideálně ten zvuk byl transparentní, když se například zaměříte na jednu nástrojovou skupinu, musíte být schopni z toho zvuku analyzovat a zároveň ta skupina musí být součástí toho celku a ta akustika těch koncertních sálů je opravdu velká věda. No. Primátor Ostravy Tomáš Macura nedávno někde řekl, že těch pokusů o stavbu koncertního sálu v Ostravě bylo 6 nebo 7. Je to tak? Ano, myslím si, že teď jsme u pokusu číslo 7. Myslím, že jsme nejblíž teda z těch 7 pokusů té realizaci a pevně doufám, že se podaří. Tak těch důvodů bylo vždycky více. První pokusy, myslím, pochází snad roku 1949. Hovořilo se samozřejmě i o určitém domě umění ještě dříve, ale vždycky do toho prostě něco vlezlo. Vždycky nebyla vhodná situace, nebyly příhodné podmínky, ale zajímavé je to, že když se v 60. letech stavil Dům kultury města Ostravy, ve kterém teď vlastně působíme, nebo donedávna jsme působili, a kde vlastně ten koncertní sál má stát, má být tedy součástí toho domu kultury, nebo dům kultury součástí toho sálu, tak už při té stavbě se vědělo, že to vlastně nebude akusticky vyhovující. Ta stavba už tenkrát měla své kritiky, kteří tak nějak byli opatrně umlčení. Ale vědělo se to. Dům kultury vlastně byl postaven za úplně jiným účelem, za účelem prostě řekněme, setkávání lidí v těch 60. letech, mělo to prostě svoje politické konotace. To znamená, definice akusticky uspokojujícího prostoru tam prostě nebyla. Prostě nebyla a to je vlastně ten problém. To je ten akusticky nevyhovující prostor. No a co se týče gongu, ten gong je nesporně architektonicky zajímavá stavba. Vlastně od jejího otevření mě nepřestává fascinovat. Má vynikající kapacitu, my ho využíváme právě na projekty, kde se ta amplifikace hodí, to znamená zejména na projekty crossoverového typu, ale hrát tam třeba Beethovenovu symfonii prostě není úplně vhodné. Ten sál by musel vypadat prostě jinak. Ono se obecně ví, že na stavby podobného typu nebývá vhodná doba a já si nedovedu představit horší konstelaci než je nyní, ať je to válka na Ukrajině, inflace, drahé energie, drahé stavební práce i materiál. Myslíte si, že může být někdy vhodná situace na stavbu koncertního sálu? No, to je právě úhel pohledu. Ve chvíli, kdy jaksi tvrdím, ne já, ale prostě řekněme ten člověk na té druhé straně barikády, že ten vhodný čas není, tak prostě nebude nikdy. Nebude nikdy. A projekty tohoto typu prostě se připravují strašně dlouhou dobu a prostě vždycky do toho něco vleze. Samozřejmě teď ta situace je v mnoha ohledech kritická, to jako nelze zastírat,
Ale je otázkou, jaká byla situace v minulosti, jaká byla v roce 1949, jaká situace byla v roce 1969, kdy tedy byly ty předchozí projekty. Já nevím, já to nedokážu, nejsem schopen porovnat. Co je však důležité si uvědomit, je význam té stavby jako takové. Česká republika obecně prostě nemá kvalitní infrastrukturu pro provozování tohoto typu hudby. Má ji Polsko, má ji Německo, má ji Rakousko, má ji Maďarsko, částečně Slovensko opravenou redutou a my jsme uprostřed a jsme tak trošku jak, já jsem to nedávno přirovnal, to je jak dálnice z Rakouska do České republiky končící v Mikulově. Ze strany jaksi rakouské je hotová, ze strany naší prostě se hold musíte napojit na tu silnici, která tam byla. A ve chvíli, kdy prostě světový orchestr má turné po Evropě, tak Českou republikou automaticky vynechává. Samozřejmě sporadicky je možné pro tyto příležitosti využít pražské Rudolfinum, které ovšem nemá úplně velkou kapacitu, to znamená, není to příliš efektivní, ty projekty jsou poměrně drahé. Obecní dům v Praze nemá bohužel ideální akustiku, zdaleka ne, takže vlastně ani Praha nemá onen koncertní sál. No a jak asi víte, tak se v tuto chvíli hovoří o takovém trojlístku Praha, Brno, Ostrava, a byla vlastně na úrovni vedení měst jaksi deklarována spolupráce nebo respektive jakýsi společný postup v této věci a opakuji, ta infrastruktura nám prostě chybí a ve chvíli, pokud chceme být jaksi tou součástí té kulturní mapy Evropy, tak tu infrastrukturu prostě musíme mít, musíme ji vytvořit. Já myslím, že význam toho sálu jaksi vysoce přerůstá Janáčkovu filharmonii, přerůstá i Ostravu. Já se domnívám, že ve chvíli, kdy tohle Ostrava realizuje, tak tím udělá obrovskou službu právě České republice. Možná i Evropě a samozřejmě sama sobě. To znamená, tam já vidím zejména ten význam té stavby. My jako orchestr samozřejmě pro nás je to důležité, je to důležité pro náš další rozvoj. To asi se k tomu dostaneme, jakým způsobem to vlastně akusticky funguje a proč to tak musí být. Ale ten význam je mnohem větší a vlastně to vidíme i v jiných městech. Podívejte se právě na vámi zmíněné Katovice, ten problém byl vlastně úplně stejný a tím, že Katovice vlastně postavili tento koncertní sál, tak jak si deklarovali to, ano, jsme kulturní město, chceme být vlastně součástí té evropské kulturní scény a je to tak, ten sál stojí od roku 2014 a ty věci, které se tam odehrávají, jsou prostě skvělé a jsou vlastně velmi atraktivní pro publikum. U kritiku stavby koncertního sálu zaznívá také argument, že by nemusel být dostatečně využitý, že pokud v něm bude hrát jen Janáčková filharmonie a občas nějaký koncert, zdá se prostě tento prostor dostatečně naplní diváky. Jak to máte vypočítáno? Já vám asi teď ta konkrétní čísla neřeknu, ale samozřejmě existuje studie proveditelnosti a my jsme si dělali nějaký odhad a opravdu zdaleka se nejedná o využití pouze Janáčkovou filharmonii. To je dost zásadní říct. Víte, celý ten komplex vlastně Domu kultury od těch 60. let tak nějak slouží obyvatelům města Ostravy, bez ohledu na sál. Ročně jim prošlo několik set tisíc lidí. Na různá představení ten Dům kultury byl využíván i k jiným účelům, i ke společenským a v zásadě byl to de facto jediný sál, teď bavím se o tom stávajícím, 800 míst zhruba, který o téhle kapacitě a tohoto typu, který vlastně v Ostravě je, stále ještě je, a byl plně vytížen, byl prostě plně využit a tohle nám všem, nemyslím teď Janáčkovou filharmonii, ale prostě opravdu všechny, nám ty možnosti dost zásadně otevře. To znamená, ono zde vzniká vlastně jakési multifunkční centrum. Nevzniká zde pouze koncertní sál, kde se bude hrát klasická hudba, takhle bych si ani netroufl uvažovat. To je samozřejmě základní zadání, ale to, že ten sál bude využít a využívat i jinak,
To je jeden ze základních předpokladů a já jsem přesvědčen o tom, že ta náplň prostě zde je, že ta poptávka zde prostě je, byla a bude rozšířena. Jo, když odmyslím tedy nás, je zde například Mezinárodní hudební festival Leoše Janáčka, který prostě nemůže pozvat světový orchestr. Tady nikdy žádný velký světový orchestr nebyl, protože nemohl, neměl kde hrát do Domu kultury. Prostě nemohla být Vídeňská filharmonie pozvána. Ten sál jako takový, teď se bavím tady o tom velkém, o té přístavbě, jak říkáte, pro těch 1300 míst, nabídne prostor i pro jiné projekty, pro multižánrové projekty, které prostě vyžadují, řekněme to, profesionálnější artové zázemí a nemůžou být udělány open air. To znamená, počítá se zde opravdu s využitím pro, řekl bych, velmi široké pole aktivit a nejen kulturních. No a v rámci té budovy toho Domu kultury vlastně zůstává několik menších sálů, které do této doby existovaly a fungovaly a budou fungovat podobně. To znamená, je tam sál s kapacitou cca 200 míst, vlastně bývalé kino náročného diváka, který bude využíván jako edukační a konferenční centrum. Je tam přednášková místnost o kapacitě 120 míst. Vznikne vlastně komorní sál přestavbou toho stávajícího společenského sálu, to znamená, ten prostor je vlastně poměrně efektivně využit. Ta náplň tedy tím pádem a ta nabídka bude poměrně pestrá a ty aktivity, které tam mohou být jaksi činěny a nejen námi, ale potenciálními zájemci vlastně můžou být poměrně široké. A budou si moci vybrat od kapacit od 50 po těch 1300. Nedráždí některé kritiky toho projektu i ten projekt samotný, to, jak vypadá, jak je unikátní, jak nabourává tu hmotu Domu kultury? Samozřejmě může. Asi je, když jste řekl nabourá, tam je, mě hned napadla vlastně ta samotná architektonická soutěž, ve které seděli i zástupci památkového úřadu, kteří řekli, víte, ten model je vlastně, teda ten návrh je vlastně velmi progresivní, ale paradoxně se k tomu Domu kultury chová vlastně s největší citlivostí, protože se ho fyzicky dotýká jen ve dvou místech, kde je propojen, ale jinak ho v zásadě tak jako obteče a nechává ho v úplně původní podobě, kdežto ty jiné návrhy přinášely do té stávající budovy větší či menší zásahy. To znamená, chci tím jenom říct, že z hlediska památkového už na začátku byl ten projekt vlastně jednoznačně akceptován. Samozřejmě každá stavba, která za něco stojí, hold vyvolává emoce. Pro mě by bylo asi dost jako špatný, kdyby to jako tak jako bylo jako tak, ty reakce byly prostě vlažný, bych si řekl jako dobrý, no, jako fajn, ale ve chvíli, kdy to vyvolá emoce, buď to jako to miluju, nebo to nenávidím. Já bych skoro řekl, že to je správně. Já se přiznám, já si pamatuju přesně tu první chvíli, když jsem viděl ten první návrh, a to byla opravdu jenom vlastně fotka, dost blbá fotka, dost špatná fotka vizualizace 3D modelu. To znamená, bylo to prostě šedý, takový jako jo, jak když si slepím plastový model. Já jsem si říkal, to je přece mimo realitu, něco takového tady vlastně to není možné, aby to bylo realizováno. A nakonec jak se vlastně jsme postupovali těmi kolité soutěže a jak jsme postupovali technickými detaily, tak se to ukázalo vlastně jako nejlepší možnost. A ve chvíli, kdy už jsme postoupili do druhého kola a ty vizualizace byly konkrétnější, dodělané, tak to už bylo jasné, že to je ta správná cesta. Ale můžu souhlasit s tím, že je to projekt natolik, řekněme, vyhraněný, že prostě vyvolává emoce. Ano. Vy jste si sebou přinesl i fotografii, vizualizace toho koncertního sálu. Můžete nám ukázat místa, která jsou podle vás nejzajímavější? Tohle je stavba, řekněme, viděna z ptačí perspektivy. To znamená, takhle působí vlastně nejfuturističtěji, ale reálně ji takhle člověk nikdy neuvidí. Reálně prostě z ulice uvidí tady tuhletu přístavbu a vzadu vlastně velké prosklené okno. Ze země je ta stavba vlastně mnohem tradičnější. Ale ano, říkal jsem tady tohle, Stephen Hall vlastně má rád
má rád velmi zajímavé detaily a jedním z nich jsou právě tady tyhle ty otvory, které jsou vlastně světlíky a záměrem architekta Stephena Halla bylo vnést do toho koncertního sálu denní světlo. To se moc vlastně nestává, ty koncertní sály jsou vlastně uzavřené právě kvůli akustice a z jiných různých důvodů, ale tím, že tam vlastně to denní světlo bude, tak to bude, myslím, nejen zajímavé, ale právě to dodá tomu sálu vlastně další funkci, to znamená jeho využití během dne. Vy už jste se v září loňského roku vystěhovali z Domu kultury, začaly přípravné práce, stavby, nicméně jak je reálné, že teda 100% se nakonec stavit bude? Za mě je to velmi reálné, já už si totiž nedokážu představit tu situaci jinou, čistě provozně. My jsme se dle tedy harmonogramu a dle samozřejmě dohody s vedením města opravdu vystěhovali. Dům jsme na začátku této sezony, to znamená v září minulého roku, vlastně opustili po dvouletém plánování, protože to nešlo udělat ze dne na den. To znamená, byl to kulový blesk, ale jak říkám, bylo to naplánováno dlouhodobě, takže se to vlastně povedlo úspěšně a velmi rychle. A ten stav je vlastně nevratný, to znamená, do toho domu teď nelze, po té, co byl vyprázdněn, nelze zase jen tak přijít a začít hrát. No tak například se prodali varhany, které v tom původním sále byly, a ten sál v tuto chvíli po nich nevypadá třeba úplně utěšeně. Je to vlastně připraveno vlastně jako staveniště, to znamená výbava té budovy musela vlastně být vyklizená. Jo? Jsou tam vlastně holé stěny, když to zjednoduším. To je jedna věc. Druhá věc, ten dům, a to je prostě jeden z faktů, při kterém se vlastně vycházelo i v zadání té architektonické soutěže někdy v roce 2017-18. Faktem je to, že ten Dům kultury jako takový od 60. let prostě zásadní rekonstrukcí neprošel. A tam prostě už každý měsíc tam přišla nějaká fatální havárie, která vyžadovala statisícové, milionové investice, tak aby se to vrátilo do, řekněme, dlouhodobé použitelnosti. A veškeré vlastně tyto havárie byly řešeny trošku jako Potěmkinova vesnice, to znamená zfunkčnit to řekněme, co nejméně peněz, prostě úsporně, efektivně, s vidinou toho, že zde ta kompletní rekonstrukce proběhne. To znamená, ale jsou tam zásadní věci, které tam třeba nedoléhají, okna, ta budova není utěsněná, elektrorozvody, voda, kanalizace, tohle jsou všechno věci, které jsou v jako naprosto havarijním stavu, bez ohledu na koncertní sál, a je potřeba, nebo bylo nutné, do nich v horizontu jednotekhle zasáhnout, jinak ten dům prostě bude opravdu znefunkčněn. No a tím, že vlastně jsme k tomu dodali ten koncertní sál, tu stavbu jako takovou, tak jsme tomu celému projektu vlastně dali i náplň. To znamená, to je vlastně ten prvopočátek. Rekonstrukce staré budovy s jasně daným účelem, záchrana památky, její zfunkčnění, oživení, otevření vlastně obyvatelům Ostravy. Ty vaše argumenty zní samozřejmě jasně, nicméně jsou tady různé lhůty a zákonná pravidla, takže jak to bude, jak moc je jisté, že se stavět nakonec opravdu začne? No tak v tuto chvíli se připravuje jaksi první fáze projektu, to znamená například demolice amfiteátru, různé přípravné práce. Pokud tohle považujeme za stavbu, tak tahle ta část projektu už bude realizována, řekl bych, v nejbližších dnech nebo týdnech. Tohle to už je jistota. No a v tuto chvíli potom připravujeme projekt tak, aby v druhém kvartálu tohoto roku mohlo být vypsáno výběrové řízení na zhotovitele té druhé části stavby, to znamená té stavby vlastní. Zbytek je otázka spíš na vedení města, každopádně já vím, že město vlastně cíleně shromažďuje finanční prostředky, jedná se státem, který přislíbil, už jasně deklaroval spoluúčast, jedná s krajem, který jasně deklaroval spoluúčast, jedná s Evropskou investiční bankou, to znamená, hovoříme zde už o velmi konkrétních číslech, které tu stavbu jaksi mají finančně pokrýt. To znamená, já
si myslím, že je to vlastně velmi blízko realitě. Na druhou stranu, ve chvíli, kdyby to nemělo být realizováno z nějakých důvodů mě neznámých a přijde nějaký nejčernější scénář, o kterém vlastně nevím, tak se ten projekt musí vlastně vytvořit znovu. Tam nelze z tohoto projektu asi úplně jen tak ho jako změnit. On je prostě opravdu myšlen nebo plánován jako celý komplex. Ta jedna část prostě v této fázi nefunguje bez té druhé. Podle současných plánů byste se měli někdy v roce 2026 až 2027 přestěhovat z provizoria ve vesmíru do nového koncertního sálu a začít hrát tam. Nicméně pokud by nastal ten černý scénář, že by se stavba odložila nebo projekt kompletně zrušil, dovedete si představit, co by se stalo s Filharmonií? Tak co na to říct? No, co bych mohl dělat? Ale každý rok vlastně za tohoto stavu jako provizorního je rokem já bych to jako opravdu označil slovem provizorium. Ten prostor, v kterém my teď vlastně jsme, což je bývalé kino Vesmír, je vlastně připraveno a my jsme připraveni na toho obývat zhruba do té doby, jak jste řekl. Pokud se ta doba o půl roku třeba protáhne, tak nebo teoreticky o rok, tak budeme jenom, řekněme, a naši posluchači, teda nejen my, trpět, řekněme, o něco déle, protože ty prostory jsou opravdu provizorní a malé. Kdyby to mělo být delší dobu, dost dobře si to nedokážu představit, ale popravdě, kdyby výsledkem pořád byla ta stavba toho koncertního sálu v této podobě, tak se s tím asi dá žít, s vidinou toho, že vlastně máte kam jít. Větší problém by pro mě nastal, kdyby opravdu k té realizaci z nějakých důvodů nemělo dojít. Přiznám se, že to nevím. Nevím, co bych teď v tuto chvíli jako kam bych to vlastně měl směrovat. Jak tu situaci v provizoriu vnímají filharmonici? Protože pro ně to asi musí být také náročné, vzhledem k tomu, jak to tam vypadá, jaké tam jsou, nebo spíš nejsou prostory pro zkoušení, jako jsou šatny a další věci, které hudebníci potřebují. Já si myslím, že jako kolegové v orchestru jsou v tomto ohledu velmi, velmi chápaví. Všichni, vlastně celá filharmonie, teď myslím opravdu těch 100 nebo 95 členů v orchestru a 25 lidí v managementu a technické podpoře. Všichni vlastně v tomto ohledu jsme na jedné lodi a máme zde jasnou vizi toho koncertního sálu. A vlastně s trpělivostí a s pokorou přijímáme to, v čem jsme, protože nic jiného vlastně nám opravdu nezbývá. Stejně tak tomu přistupuje naše publikum. Takže nesetkávám se jako s reakcemi typu, hele, teď jsem tady ve vesmíru, tady já hrát nebudu. Ne, nic takového. Tady opravdu, tady je ta soudržnost a ta vize toho koncertního sálu je natolik silná, že vlastně bez nějakých připomínek a řečí je tohle akceptováno. Protože my opravdu všichni to děláme s vědomím, že tohle, v této dané situaci, to byla ta nejlepší cesta. A nakonec se ukázalo, že to provizorium jako provizorium se nám vlastně podařilo. Podařilo se nám získat vlastně samostatnou budovu, do které nám nikdo nechodí, kde můžeme být prostě 24 hodin denně. To bylo dost zásadní. Našli jsme sál, který má alespoň nějakou kapacitu, prostě nějakých 500 lidí. Našli jsme sál, kam jsme schopni dát v redukované podobě orchestr. A mohli jsme si ho upravit akusticky tak, aby prostě nějakou dobu relativně zvukově komfortně fungoval. Samozřejmě ten ostatní komfort utrpí. Máme málo šaten, muzikanti nemají kde cvičit, nemáme kde skladovat nástroje, publikum si nemá kde dát kávu, protože ve chvíli, kdyby se všech těch 500 lidí ve vesmíru vyhrnulo do foaje, tak nejen, že se tam nevlezou, ale nevleze se tam už ani stolek a někdo, kdo by tu vodu nebo kávu prodával. To znamená, pracovali jsme na tom, abychom to jako provizorium vysvětlili, dostatečně dopředu všem našim posluchačům, to znamená, když jsme začali v tom vesmíru provizorně působit, tak vlastně jsme se shledali de facto s pozitivními reakcemi, protože lidi čekali,
nebo všichni jsme čekali vlastně cokoliv a ta naše příprava byla poměrně důsledná, takže to bylo vlastně akceptováno a teď po necelém roce fungování vlastně poměrně s klidem můžu říct, ano, ty další 4 roky jako takhle asi můžou běžet, ale za 4 roky bych řekl, že toho budeme mít všichni nad hlavu, včetně našeho publika, to je zásadní. No. No to publikum s váma očividně tu basu drží, protože vyprodává koncerty v Gongu, ve Vesmíru. Teď jste nedávno oznámili, že přidáváte několik míst ke stání nebo k sezení na nějakých polštářcích na schodech. To jako pro šéfa filharmonie je asi pro vás dobrá zpráva. No zcela jistě. To dává vlastně naší práci smysl. Jako kdybychom neměli pro koho hrát, kdybychom neměli, řekněme, to svoje publikum, tak proč, jo? K čemu by to vlastně bylo? Ale vlastně jsem si jistý tím, že ten produkt, který zde vlastně přinášíme, když to nazvu teda v tohle terminologii, je vlastně velmi kvalitní. O to vlastně dlouhodobě usilujeme a o to se vlastně snažím a myslím si, že publikum už si na to zvyklo. Zvyklo si na to, že sem vozíme poměrně výrazné světové hvězdy a že vlastně hrajeme na velmi vysoké úrovni. To je jedna věc. Druhá věc je zde vlastně skvělá práce našeho marketingového týmu, který vlastně od doby covidové, která byla vlastně krizová pro všechny instituce tohoto typu, tak od této doby vlastně díky nim jsme nestratili kontakt s naším publikem. Udrželi jsme si ho a v tuto chvíli jsme vlastně na stejných číslech jako před covidem. A nevím, kolik institucí tohle vlastně může říct, prostě já z toho našeho publika mám radost. Jako je to velmi velká a věrná skupina lidí, která se neustále rozšiřuje. To je dost zásadní říct, že ta skupina vlastně narůstá a to pak je radost to jako dělat, to pak má smysl. Co čeká Filharmonii v nejbližší době? Na co se těšíte? Na co se mohou těšit posluchači? Tak těch věcí je poměrně dost, ale v nejbližší době bych asi zmínil poměrně velké turné po Japonsku, které nás čeká přibližně za 3 až 4 týdny, to znamená na přelomu dubna května. Do Japonska se vlastně vrátíme po více než 20 letech, pokud vím, takže v tomto ohledu je to pro nás výjimečné. Pak nás pochopitelně čeká ještě závěr sezóny, několik pro nás vyprodaných koncertů, což je vlastně fajn. No a příprava té sezóny nové, to je vlastně v tuto chvíli v plném proudu, v tuto chvíli se vlastně už ten program té další sezóny je hotový, ještě není zveřejněný, ale je hotový a už vím, nebo my víme, co, kde, jak bude. A je to vlastně ta 70. sezóna, je to sezóna výroční, takže s ohledem na to jsme se ji snažili přepravit opravdu exkluzivní. Na konci, nebo respektive v blízkých měsících vyjde právě katalog, bude tato sezóna představena našemu publiku. To bych řekl, že je vždycky takový ten základní, nebo respektive, jo, je to vlastně ten nejzásadnější krok vždycky v tom našem jaksi uměleckém roce. Představení toho nového programu, zahájení té sezony a v zásadě okamžité zahájení interní plánování té další. Můžete nám něco z toho plánovaného programu prozradit, jestli třeba počítáte s těmi oblíbenými crossovery nebo chystáte nějaké další pecky? Určitě, jako asi nechci prozrazovat konkrétní programy, ale v zásadě jsme strukturu té sezony nechali tak, jak je ve smyslu její funkčnosti. Programy, o které je zájem, jsme se snažili ještě více zatraktivnit. Některé jsme se snažili, nebo budeme opakovat, to znamená, vznikne se jaksi větší prostor pro jejich návštěvu. Zůstáváme ve Gongu, zůstáváme u našeho crossoverového cyklu. Velmi zásadně rozšiřujeme naše edukační aktivity, o které je velký zájem. Budeme reprízovat některé z našich klasických koncertů, které v tuto chvíli vlastně už jsou beznadějně vyprodány, takže se vlastně dostane na větší počet lidí a vystoupí tam opravdu poměrně velká spousta významných osobností. Pokračujeme s naším šéfdirigentem Vasilijem Sinajským, pro kterého to tedy bude vlastně závěrečná sezona. To už je jisté.
To už je jisté, tak jsou vlastně nastaveny naše smluvní závazky, které vlastně se opravdu plánují vlastně nějakým třeba tříletým předstihem, takže tohle takže není. Takže už víte, kdo ho nahradí, když to nevím, plánujete. To nevím. Máme samozřejmě několik jmen, s kterými jednáme. To taky není věc, která se stane ze dne na den, takže tohleto jednání už také probíhají více krok až budeme znát jejich výsledek, tak vám ho sem rád přijdu sdělit. Tak vám děkuji, že jste byl hostem našeho podcastu Počuní a držím vám palce. Bylo mi ctí, mějte se, nashledanou. Chcete Počuní? Odebírejte nás na YouTube a poslouchejte nás všude, kde se poslouchají kvalitní podcasty.